přesně jsme půl hodiny. Bajdlaba. Asi silou se vzali jsme, tuto. Vzali jsme tu kurvu. Já jsem si jmenuji. Kurvu. Za chvilku mají ty rány dvojní. Vyhal levej. Na Olešky, Olešky. Jo. No nic, tak za chvíl Pavel napravo. Já na rozdíl. Na start. Karel se spojíma na levým. Kámo, mě napadlo, co když jsme zkusili na Blanecké, tam už nám o nic nejde, zkusit na 15, že by jsem běžel bez spojů. A nemůžu jít proudu na Blanecké. A prostě jenom to tam zkusit na 15. Nelosnem si jednu Blaneckou. Tak se.